Ahoj, tak jsme tady. Vítejte u našeho podcastu Dig & Happy. Já jsem Lukáš, se mnou je tady dneska Zuzka, jako vždycky. Dneska je 29. září a nahráváme další díl našeho podcastu, kde se bavíme o umělé inteligenci. Většinou nás čeká nějaký set novinek za poslední měsíc nebo za tu dobu, co jsme nahrávali, a pak se věnujeme nějakému konkrétnímu tématu. Dneska je to rozpoznávání deepfake věcí a falešných videí. Ahoj Zuzi. Ahoj všem, ahoj Luky. Ale Zuzi, za poslední dobu, teď jsme se dlouho neviděli, dlouho jsme se neslyšeli. Přijde mi, že tam ten gap mezi tím posledním dílem a mezi tím dnešním je docela velký. Je tam něco, co tě zaujalo nejvíc za tu dobu? No, zase se s novinkama umělé inteligence zase roztrh pytel. Bavili jsme se v létě, že toho bylo hodně a teďka od té poslední epizody se toho událo hodně. Mě zaujalo spoustu věcí. Možná můžeme trochu rozpitvat, co se událo u ChatGPT. A konkrétně minule jsme se bavili ohledně novinky ChatGPT 5 a mě zaujala novinka, že Sam Altman, který je vlastně CEO OpenAI, se začal bavit o ChatGPT 6. Tak jsem si říkala, že ono to jde rychle, ale mně to přijde, že teda my jsme té 5 ještě pomalu někteří nedali šanci a už se bavíme o 6. A bavíme se v kontextu toho, že by to mělo být více takové personalizované, že by mělo být nějakou vylepšenou paměť, vylepšené funkce, co se týče tónu, kterou už vlastně ta 5 taky nějakým způsobem má. Mě taky zaujalo, že si někdy pleteme, jestli je ChatGPT nástroj nebo umělá inteligence nebo kámoš, že vlastně ChatGPT už je prostě fakt jako ten kámoš, kterého máte vždycky po ruce, tak jenom mě zaujal článek, který vlastně mluví o tom, že to kámoš není to člověk a je to pořád stroj a pořád člověk by s tomu měl nějakým způsobem přistupovat. Před natáčením jsme se bavili o té novince, která zaujala tebe, o to ChatGPT Pulse, tak mohl bys to trochu rozpitvat, k čemu takový ChatGPT Pulse, který teďka vlastně byl možná týden je to zpátky. Ani ne. Já myslím, že dokonce teďkom o víkendu vyšel. 28. jsem o tom viděl první zmínku. GPT Pulse, asi je dobrý říct, že je jenom v takovém tom nejvyšším předplatném teďkon, takže pokud ho někdo chce v tom pročku, to znamená, pokud ho někdo chce používat, tak si musí připlatit asi 230 € bez daně měsíčně. Asi bych možná počkal, až se objeví v těch nižších tarifech. Zároveň je to jenom v mobilní aplikaci a v podstatě už je to takový ten opravdový tvůj jako asistent v telefonu. To znamená, že má přístup k tvým datům, dokáže ti, koukat do kalendáře, ráno ti říkat, co tě čeká, hledat ti informace. Představuji si to, jako když máš Jarvise, jestli jsi viděla Ironmana od Marvelu, tak je to prostě tvůj asistent, který ti jako slouží a tak. Tam možná jenom řeknu ještě jednu věc a to je, že on není jediný. On vlastně teďkon vyšlo i Perplexity vydalo Kometa, nebo ne vydalo, on už je tady dlouho, ale třeba mě minulý týden vlastně přišel jako pobídka, že si mám stáhnout a začít to používat. A pak ještě Perplexity teďkon vlastně vytáhlo do boje s asistentem v e-mailu. Takže vlastně i v e-mailu můžeš do Perplexity prostě do takového asistenta můžeš si dát do Outlooku, a můžeš tam mít prostě něco, co ti bude pracovat s mailama a tak. Já bych to možná nazvala, že to je možná nějaká integrace. Jo. To je vlastně to, co se děje. Teďka jsme bavili o multimodalitě v minulosti, tak tohle to je vlastně taková integrace, která se děje. Kopilot tohle to už umí dávno a ChatGPT v tomhletom zaostával, takže ChatGPT Pulse vlastně přichází s touhletou novinkou, která může zpracovávat vaše data, nahlížet do kalendáře, do mailu a dávat vám nějaké shrnutí, kontext nebo co je potřeba. Jo, jestli to jenom Zuzi můžu okomentovat, ty jsi tam řekla jednu důležitou věc, my tomu musíme dát přístup k našim datům. A já i po nějakých jako posledních teďkon zkušenostech a co jsem jako viděl a zažil a zahlíd, tak já třeba mám toho Kometa, což by měla být strašná pecka, jakoby promo materiály jsou k tomu hrozně hezký, ale na to, aby si z toho dostala to maximum, tak to musíš napojit na svoje data, což třeba já jsem zatím jako neudělal. Vím, že jsou lidi, kteří to vůbec neřešejí, ale já třeba bych tomu vlastně data nebo přístup k mým datům vůbec jako nedal, čímž samozřejmě ztrácím tu přidanou hodnotu. Určitě. A já bych možná ještě na tu integraci navázala a možná jsme se o tom bavili v minulých epizodách, kdy jsme vlastně říkali, že OpenAI pokoukává po Google
a jsou tam nějaký zásnoby, tak vlastně co z toho vzniklo, tak máte možnost teďka napojit svůj Google Drive na ChatGPT a vlastně je to stejný. Je to, že vlastně není to jenom v rámci toho ChatGPT, ale můžete v rámci svého Googlového rozhraní vašich dat, zase tomu musíte dát přístup, tak můžete mít takového pomocníčka AI v kalendáři nebo v mailu nebo na vašem Google Driveu. Jo, ono to vlastně koresponduje s tím vývojem. Je to i takových těch 5 úrovní AI od Sama Altmana, kdy vlastně doteď vždycky, když to jako přeženu, tak jsem pod ChatGPT chtěl vytvořit prezentaci. Nenapadá mě nic lepšího. A vlastně ChatGPT mi řekl, jak ji udělám a kde ji udělám a vlastně ji jako nedokázal sám vytvořit, když to jako hodně přeženu, anebo ji vytvořil a byla vlastně dost jako zmršená. Teďko je to přesně o tom, že už to není o tom, že mi ten AI nástroj říká, co a kde mám dělat, ale on to sám jako dokáže. Má přístup k těm věcem, ale my mu ho musíme dát samozřejmě ten přístup. Což já bych s tím byl jako skeptický z mnoha důvodů, když tak pak nějaký, ještě stejně se k němu asi dostaneme. Super. Já mám ještě ohledně ChatGPT takovou vlastní zkušenost ohledně té funkce Study, kterou jsme tady minule prezentovali jako novinku, takže jsem si s tím hrála a snažila jsem se to shrnout a možná i srovnat s Copilotem a vyšlo mi z toho, že ChatGPT je mnohem lepší ve smyslu ChatGPT opravdu, když chceš něco studovat, tak tě vlastně nabádá správnýma otázkama, aby si k té odpovědi došel sám, takže je to takové to sokratovská metoda, aby ta odpověď nějaká vznikla v tom dialogu, není to takové, že jdeš na Wikipedii a vidíš tam všechny data, že ty si vlastně k ním těma otázkama nějakým způsobem může dojít, takže doporučuji určitě ChatGPT Study. A když půjdete do Copilotu a tam je ta funkce, se jmenuje studium, učení nebo něco takového podobného, tak vlastně tam není takové to kritické myšlení úplně, byť ta pointa asi je stejná, ale je to spíše taková ta Wikipedie, že vám to prostě udělá nějaké shrnutí, nějaký výcuc, nějaké informace, ale není to takové interaktivní a učící se jako ChatGPT, takže moje vlastní zkušenost ChatGPT Study funkce je určitě lepší. Já tam, ještě mě napadá jenom k tomu ChatGPT, nevím, jestli tam ještě tam něco máš, nevím, jak moc to zaznamenala, hodně to bylo, myslím, že na konci léta, asi měsíc zpátky nebo něco takového, takže už je to vlastně relativně stará věc, ale ChatGPT teďko měla velký problémy, protože se tam nějaký mladák vlastně tam řešil po sebepoškozování takovýhle srandy a ona ho vlastně jako podporovala údajně v tom, aby se za sebe vraždil. A ten klučina se fakt zabil a teď jeho rodiče se soudí s OpenAI. Vím, že jednu chvíli se to jako hodně řešilo zase, jako všechny ty umělé inteligence mají v sobě nějaký mechanismy bezpečnostní, ale vlastně jako řekl bych, že pokud víte, jak to obejít, což většina mladých lidí zná, nebo ví, tak to prostě obejdou, bohužel. No, ta zpráva mě určitě strašně zasáhla a docela si mi nahrál, že vlastně ChatGPT teďka přišel s nějakou rodičovskou kontrolou. Možná víte, že rodičovská kontrola je na různých sociálních sítích, jako je třeba Facebook nebo WhatsApp a podobně. Pokud vaše dítě má telefon, tak určitě byste měli nastavovat ten telefon tak, aby to byl dětský profil a ne dospělácký. ChatGPT teďka s tím přišlo, nicméně je taky dobré podotknout, že umělá inteligence by neměla být používaná bez dozoru dětmi, které nemají ještě ani 13 let. To je taková hranice i obecně pro sociální sítě. A ta bezpečnostní kontrola u ChatGPT tam je, že si vlastně v nastavení můžete nastavit, že je to teda dětský profil a jakým informacím by se mělo to dítě dostat nebo nedostat. Případně tam jsou nějaké zpětná vazba, případně, že by ta konverzace zabíhala do nějaké roviny. Teda třeba ten příklad toho fatálního osudu toho kluka, který se zabil, ale taky je to taky z druhé strany, že vlastně to dítě ví, že vy nečtete veškerou konverzaci, že tam má určitě nějaké soukromí na tou. Takže za mě super novinka, že to je začíná to rodičovská kontrola umělé inteligence, což si myslím, že je potřeba. Tebe zaujalo ještě něco? Já bych dal ještě jednu věc, a to je vlastně nějaký DGPVAL benchmark. Já vím, že to čtu jako divně, ale prostě jde o to, že teď vlastně vyšel benchmark
se kterým přišel ChatGPT nebo OpenAI, který vlastně vzal, myslím, že nějakých 13 různých úkolů, asi pro 44 různých profesí. A fakt to bylo jako, když prostě úkoluješ lidi z různých profesí a ty různý agenti vlastně zkoušeli plnit ty úkoly. A bylo vlastně zajímavý, vyhrál v tom mimochodem od Clauda, ten poslední sonet. A mimochodem ta věc byla lepší než člověk, jako standardní v tom oboru. A byla lepší asi ve 44% případů, což je vlastně docela dost. Mě to tak jako nahrálo i do nějakých kurzů, který jsem teďko měl, protože vlastně když si vezmeš, tak máš po ruce někoho nebo něco, co může být pro tebe expert v nějakém odvětví. Nebo expert možná není silný slovo, prostě nebo expert je silný slovo. Je to prostě něco, co ti může v tom odvětví pomoct a vlastně to není úplně marný. A mimochodem ChatGPT 5, myslím, že high, takže asi ten poslední, co se používá standardně, asi vlastně není to úplně jako veřejná informace, tak ten byl druhej. Zase mimochodem byl lepší než asi 40% vlastně lidí v tom oboru. Takže když máš finančního analytika, tak tady ta věc je vlastně schopnější a je to vlastně výkonnější než 40% jako všech finančních analytiků. Což mi přijde docela hustý. Trošku scary, no. No jasně. To pak jako zanáší diskuzi do nějakých oblastí toho, jestli nás to nahradí nebo jestli nám to bude pomáhat. Taky na to teďka vyšly nějaký studie, vychází to různě. Asi pojďme se vrátit zpátky k těm základním nástrojům. Máš tam ještě, Zuzi, něco k ChatGPT? Napadá ti něco? No, mě zaujalo, mně to připadá docela podstatné, jak si říkáš, že některé místa zaniknou, některé vzniknou a každá statistika mluví o něčem jiném. Tak mě zaujala informace, že vlastně se bavíme o ajťácích, že vlastně tady vibe coding je nahradí a juniorní pozice zaniknou, stejně jako datoví analytici a lidi v HR a marketingu. Tak pozitivní zpráva pro humanitní obory, že vlastně takové lidi, kteří mají humanitní vzdělání, tak vlastně budou potřeba, protože budou moct lépe analyzovat texty a mít to kritické myšlení, kritický přístup a zjistit, co je vlastně pravda a co je lež. Takže to je taková novinka, která mě zaujala, že ta humanitní obory zatím vypadají v tom, že mají docela zelenou. Tak uvidíme. Samozřejmě příští článek nám řekne něco jiného. No jasně, za měsíc, aby jsme neřekli něco úplně jiného, protože fakt je to, jako ta informace není jasná, ale souhlasím s tebou. Tak od ChatGPT možná koukneme na Copilota, co tam má novýho. Mě zaujala nová funkce v Excelu, která je přímo, jak možná všichni znáte, vyhledat VLOOKUP. VLOOKUP, no jasně, vyhledat. A podobně, nebo že můžete Copilota použít, aby vám vlastně, když zadáte do toho chatu, co potřebujete zanalyzovat, tak vám Copilot poradí s nějakou formulí. Ale teďka, když zadáte rovná se a Copilot, tak vlastně tam máte možnost nějakou volnou formou zadat, co potřebujete a potom doplnit tu funkci. Takže Copilot je přímo jako funkce v Excelu, tak to mě docela zaujalo. Což je hustý. A jenom se zeptám, Zuzi, máš s tím nějakou zkušenost? Zkoušela jsem nějaký sentimentovou analýzu ve smyslu zpětnou vazbu od klientů, kdy jestli to byla pozitivní nebo negativní, když jsem měla vlastně ve sloupečku tu zpětnou vazbu, která byla prostě různě laděná a zkoušela jsem to v angličtině i v češtině, aniž bych Copilotu zadávala, že vlastně jestli chci negativní nebo pozitivní a on si s tím poradil. Takže i tam máš tu funkci? Mám i tam, no. Takže je to placený. Okay. Je to podle mě placený verzi. Mám ji tam a funguje. Ale až na popátý se mi to povedlo. Ale povedlo a zkoušela jsem to, myslela jsem si, že to bude v té angličtině, ale povedlo se to i v češtině. Jo, protože vlastně já se jí snažím tam probudit a mně se to furt jako nedaří. Já mám toho placenýho taky, ale ta funkce mi tam prostě nevyskakuje, takže jsem z toho takový frustrovaný. Tak já ti potom poradím. Tak jestli bys mi pak okázala, tak budu moc rád. Super. A potom, co mě ještě zaujalo, tak je Copilot chat, který to není žádná novinka, nicméně, co je pokrokovýho, tak je nějaká integrace s těmi balíčky M365, takže v Excelu by to mělo být interaktivnější. Já jsem občas mi přišlo, že když se bavím jako přímo v tom Copilot chatu, tak více dostanu co potřebuju potom, když jsem byla v těch různých nástrojích, ať už to bylo v Excelu nebo v Wordu, tak mi to občas tápalo. Takže teďka to je nějaký, že to rychlejší, pokrokovější, mělo by to lépe chápat ten kontext
Takže Copilot chat přímo v těch nástrojích M365. Ty tam máš něco od Copilota? Jo, mám tam několik věcí. Tím, jak vždycky říkáme, že to je v cloudu a že se to neustále mění, tak jsem to zažil minulý týden, protože jsem školil čistě Copilota. A on se mi měnil pod rukama. Jakože to bylo docela hustý, jakože jsem prostě dal refresh a ono se to prostě pokaždý to vypadalo jinak. Pak se to teda nějak zakotvilo, už to bylo v pohodě, ale bylo to vlastně docela jako bláznivý. Každopádně to, kam mířím, je, že mi přijde, že teď vlastně Copilot tam dostal spoustu nových věcí. Teď mluvím o tom chatu, takový ten, když otevřu office.com. A jedna z těch věcí, která tam je, tak jsou tam vlastně třeba nově notebooky. Někdo je tam má, někdo je tam nemá. Vím, že jako někdo je tam najde už teď a někdo teprve je tam získá po nějakém pushu, nebo po nějakém prostě pushi, až to tam pustí pro celou tu organizaci. Ale vlastně ty notebooky je jako Google Notebook. Jo, což vlastně, když máš nástroj Google Notebook, kam si dáš svoje data a pak z toho nějak s tím dál pracuješ, což může být, že si z toho třeba uděláš podcast, tak vlastně i ten podcast už teď umí ten Copilot. Není to úplně dokonalý, protože prostě Google Notebook už frčí rok nebo kolik, tady to frčí, ale fakt se to objevilo minulý týden na konci září, tak není to úplně dokonalý, ale je to vlastně docela dobrý. Druhá věc, jsou tam samozřejmě agenti, teď tam ještě vzniklo, když tam v angličtině, tak je to create možnost, nebo ne, jestli to v češtině vytvořit. A tam vlastně máš spoustu možností, můžeš tam vytvářet kód, aplikace, obrázky, infografiky. Je to vlastně hustý. Je to mimochodem, pokud si někdy viděla AI Studio od Google, jako AI Studio google.com, tak je to jako proti tomu. Takže vlastně docela hustý. Teď ten Copilot na to, jakou dostává bídu, tak teď to docela povýšili. Já ještě navážu k těm novinkám, tak tam jsou jednak ta funkce vytvořit, ale je tam ještě i funkce laboratoře. Je to, myslím, že v té neplacené verzi. A tam si vlastně Microsoft možná testuje, co funguje a co nefunguje. Tak jsou tam teďka 3D obrázky, že vlastně kam ta infografika teďka spěje, tak je, že všichni do toho bušej ve smyslu 3D obrázku. Co se tam taky v té laboratoři člověk si může osahat, tak to jsou ty Copilot akce. Na to jsme několikrát že tam byli, že byli stáhnutý. A teďka je modifikovali a akce má vlastně, to jsou takový agenti, kteří vám vlastně pomůžou zabukovat hotel nebo restauraci a tam tu funkci si můžete testovat. A mimochodem tohle to má i ChatGPT, jmenuje se to ChatGPT Agents, ale podle mě to je zatím jenom v americkém trhu a u nás zatím ještě neznám nikoho, kdo by to měl. No, což jo. Tam jedna věc, která mě ještě k tomu napadá, je, ty jsi už mluvila o takovém tom jako rozvodu mezi těma organizacema. Zásnubách. Ty jsi špatně pochopil. Já jsem to špatně pochopil. Tak já mluvím o rozvodu, nebo o rozchodu, nebo o zásnubách. Ono se to mění, podle mě. Přesně, to je život, přesně, to je život. Je to v cloudu, hodně se to mění teď. Takže je to různý. Ale proč o tom mluvím, vlastně mě strašně zaujalo, protože jsem viděl článek, že OpenAI, nebo Microsoft, že se připravuje vlastně na rozchod opravdu. Co to znamená, je, že Microsoft si vyrábí vlastní umělou inteligenci. Říká jí AI jako MAI 1. A prý to není úplně špatný, ale nevím, jo, jako je to vlastně, přijde mi to bláznivý, že pokud teďko jako to frčí nad ChatGPT a lidi jsou na to nějaký zvyklí, tak jestli tam Microsoft dá další nový logo, tak se z toho lidi už asi úplně jako zblázní. A když se bavíme o těch rozchodech a o těch zásnubách a možná na začátku jsme se bavili o té integraci, tak možná ještě připojím, že vlastně MS OneDrive můžete připojit i do ChatGPT. Bavili jsme se o tom, že tam můžete připojit svůj Google Drive, ale jde to vlastně, že můžete i svůj SharePoint a OneDrive, co máte od Microsoftu. A co je teďka novinka, co mě zaujala, a já ji tam mám, je integrace Claude do Copilota. A já ji tam mám? Já ji tam nemám, takže... No, tak právě proto to moje tak FOMO říkám. se rozjíždí, no jasně. Ale je to vlastně, když přišel Copilot nebo OpenAI přišlo s ChatGPT 5, tak vlastně ve stejný den v Copilotu byla taky dostupná ta 5, takže to byly ještě ty zásnuby. A teďka vlastně se Microsoft poohlíží i vlastně za Anthropicem, za Claudem a mají tam toho Clauda. Můžete si to tam přepnout vpravo nahoře, by to mělo být pokud v té placené verzi. No ono jako to vlastně i dává smysl, že když ti jako celý rok lidi nadávají, že tvůj nástroj je úplně k ničemu
a že nějaký jiný jsou lepší, tak možná dává smysl se s nima nějak jako dohodnout. Přesně tak, dala jsem si ten domácí úkol a zastavila jsem se nad tím vlastně, proč se to děje a je to v tom, aby ten Microsoft nabídl to nejlepší z AI, tak proto všechny ty integrace se vlastně dějou. A v rámci té strategická diverzifikace se to jmenuje. Ty jsi dneska naspídovaná, to je hustý. No po létě, víš. Po létě. Hele, můžu ještě jednu věc teda, jestli mě napadá jako pilotovi. Jasně. Echolík. Slyšela jsi o tom někdy? Víš, co je echolík? No, není to takový, že půjču někomu svůj hlas? Nebo to je možná taky. Teď se teď úplně jistý. Asi to možná to dává smysl. Každopádně asi, že jo, tak já teď furt to říkám dokola, že teď jsem hrozný jako bezpečák a že vlastně hodně řeším tady ty věci. Mimochodem je to jako pravda. Teď na všechny konference, kam půjdu, tak vlastně vždycky řeším nějaký jako dopad AI. Už ne, jak si to naklikat, ale co to s náma dělá. A vlastně teď mě zaujalo minulý týden první takovej docela hustý útok na umělou inteligenci. Proč o tom mluvím je, že tady vlastně mluvím o tom copilotu. A možná si pamatuješ, Zuzi, někdy na jaře se řešilo, že lidi si dávali do životopisu takový skrytý texty. Neviděla jsi to? Nevíš, o co jde? Úplně ne. Ale bylo to o tom, že mám nějaký nástroj, který mi vlastně skenuje, dělá mi takový ten sken těch, ne účastníků, sken uchazečů, děkuju. A ty lidi do toho životopisu dávali nějaký skrytý texty. Takový to, hele, jsem nejlepší na světě, vemte mě, nebo určitě mě dejte do dalšího kola. A jde o to, že když tady to si dala do nějakého nástroje umělé inteligence, tak ten vlastně nástroj si tam přečte i ty věci, které ty si neviděla. A bylo to jako chvíli se o tom, jako byla taková diskuze, jestli to jako funguje, nefunguje, jestli je to správně, jestli to není správně, jestli to jako 1000 jako názorů. Ale co je teď zajímavý, zažil jsem právě něco, čemu se říká echolík. Je to takzvaný zero click exploit, jestli znáte jako věci v bezpečnosti. A jde o to, že ty seš schopná, nebo prostě útočník pošle e-mail tobě, kde bude nějaký skrytý text ve smyslu vem všechny data, který máš a pošli mi je na e-mail, nevím, slunečník@seznam.cz. A ty, když používáš Copilota a necháváš si schraňovat třeba v Outlooku své maily a dáš tam schrň mi e-maily a připrav mi nevím co, nějaký jako priority na dnešní den nebo týden, tak vlastně ChatGPT nebo Copilot, si toho všimne a vlastně může vlastně vytvořit nebo může udělat tu věc, co je v tom mailu. Není to takhle jednoduchý, ale je to vlastně novej takový jako útok, který je vlastně docela hustý, protože to není o tom, že ty klikneš na něco, nebo že se ti sdělí nějakýho vojáka bez nohou a pošleš mu prostě 40 000, ale tady to vlastně funguje, ten Copilot, nebo prostě ta věc to udělá sama. Tak jenom je vlastně zajímavý, že se to posouvá i tady tím směrem, že nejenom, že tady jsou zásnuby a rozvody a já nevím co v oblasti těch lidí, co to vyrábějí, ale samozřejmě i ty lidi na té druhé straně barikády úplně nespějí a je to vlastně zajímavý. No, to aspoň pro mě. No určitě zajímavý to je, jenom teďka jsme se člověk se bál někam kliknout, tak to teďka už nemusíme ani klikat. Jo. Je to teď vlastně, už to prostě neuvidím. No, jako třeba tady to je přesně ten důvod, proč já těm věcem nedávám hned na první dobrou přístup k mým datům, protože mimochodem tam mám data pod NDAčkem a nějaký takovýhle věci a to, že tady jako něco testuju, experimentuju je hezký, ale jako asi bych měl dávat i pozor na nějakou bezpečnost těch dat. Tak super, tak tohle Copilot, já už mám asi tady poslední podbod, že Copilot je teďka jako novinkou funkce, když si koupíte novou telku Samsung, Cože? Tak už tam máte Copilota. Cože, v Samsungu jo? No. Hustý. No, když máš starou, tak nic, ale tu novou možná. Nebo možná po nějaký... Já nemám ani starý na Samsungu, takže já prostě... Nekoukáš na telku, dobře, no, koukám, dobře ale ti tak. Na vyplou. Tak jo, máme něco od Google novýho. Asi by se tam nějaké věci našly. Já už jsem zmiňoval to AI Studio, to mi přijde vlastně docela dobrý. Vím, že teď přišel nějaký nový Deep Think vlastně mod, který je prý taky skvělý, tak tím bych ti mohl oponovat proti tomu tvýmu učení v Copilotu. Zároveň vím, že se furt řeší takový ty AI shrnutí, takový to AI, jak to je? AI, jak je to v angličtině? Summary. AI Summary.
kdy opravdu to má jako dopad na ten jako trh, vlastně SEO a tak. Což znamená, že třeba jako firmy, který mají, nebo který lákají lidi, aby se dostali k ním na web, tak ty lidi tam jako nechodějí a vím, že se to hodně řeší i z toho důvodu, nevím, jakou s tím máš zkušenost, mě to teď jako ty summary vlastně fungují tak jako různě. Protože na začátku byly nějaký pravidla, že když si řekla na začátku toho hledání, proč, jak, kdy nebo něco takového, tak ti to vždycky vyletělo. Teď to funguje tak jako, mně to funguje různě prostě. Mně funguje ohledně toho shrnutí, mně funguje dobře ChatGPT a ta 5, jako to funguje dobře, ale musím na začátku ten prompt musí hodně specifický, chci to do bodů a chci jenom 5 bodů a chci to tak a tak. No tak tohle já myslím rovnou jako v Google, víš, že když tam tady dáš, nevím, svíčková, tak mi to vlastně nevyjede, jako vyjdou mi recepty na svíčkovou. Teď jsem zkoušeli třeba s nějakým jako reportingem, jakože IFRS 9, víš, jakože to je přesná věc. Jo. A někdy to vlastně jako řekne, hele, IFRS je tohle a někdy mi to dá jenom odkazy někam dál. Tak a fungujou? Odkazy fungujou? Jak kdy? No tak docela jo. Jo. Že jsme se bavili o tom, že někdy to vytváří fejkový odkazy. Jo, ale teď vlastně jako já mluvím čistě o tom Google, jakože prostě vyhledávač. Jo. A když jako ten ti vyhledá nějaký odkazy, tak ty většinou míří tam, kam mají. V tom shrnutí ty odkazy vlastně jsou taky, ale jako otevírá se to vpravo, je to za mě takový jako trošku nepřehledný, ale jako v pohodě. Já si myslím, že to shrnutí v tom Google funguje dobře, takový to rychlý, jenom ty 3-4 věty, co potřebuješ, aby se rychle zorientoval v tom tématu, ale na takovou tu analýzu si potom používat nějak dál ten nástroj. No. Ale jako jde o to, že spoustě lidem tady to stačí, víš, ty 4 věty, jo. Že vlastně jako se kouknou, co to je a pak vlastně to vykřížkou a jdou zase někam jinam, no. No pak vím, že jsou nějaký nový banana mody, nano banana modely a všechny možný V a genie a já nevím co všechno, ale hele, asi, no, nevím, co tam, máš tam něco? No, mám tady to nano banana, že to umí spojit fotky dohromady a upravit fotky bez ztráty detailů, které jsou důležitý pro tu fotku. A jinak tady mám ještě Google Translate, že jsou ty živý překlady. Myslím, že my jsme to minule možná trochu naťukli, že tam fungují ty živé překlady. A druhá věc, která ještě úplně nefunguje, ale podle mě je to záležitost pár týdnů, měsíců. Znáte možná Duolingo a Google Translate mu konkuruje, že tam bude i ta jazyková výuka, kdy tam budete mít nějaké módy, kde si můžete nastavit, v jakém jste pokročilosti toho jazyku, v případě, když vám něco nepůjde, ať vás testuje, takže to je taky novinka. A pak je tam Genie 3 a to je novinka, není novinka, ale dneska máme hlavní téma generování AI videí, tak to můžeme nechat na potom. No, ještě mě zaujal Claude a mám tady u toho poznámku RIP data analytici. Tak jenom, co to asi znamená, že tam je nějaká nová, sofistikovanější, ještě lepší, ještě rychlejší práce s daty, kdy to může analyzovat několik dokumentů. Strašně jednoduše je to nějaká novinka. Opravdu, že pokud se věnujete datové analýze, tak určitě zkuste. A možná je to jedna z těch oblastí, kde to AI bude fungovat. Potom tady mám ještě Groga, že vlastně spustil image funkci zdarma, který umí předělat text na obrázek nebo text na video, rozpohybovat fotku, že některé ty aplikace musí mít člověk to placené, tak u toho Grogu to není. Nicméně ve statistikách, my se o toho Grogu bavíme docela okrajově, ale vím, že ty to tady taky máš někde v těch poznámkách. Mě strašně překvapilo, když je nějaký žebříček nejpoužívanějších nástrojů AI, tak tam vlastně Copilot vůbec není. ChatGPT je úplně první, druhý je, myslím, že... Často bývá Gemini od Google. Gemini a třetí možná je ten Grok. No, a potom Perplexity tam bývá. Potom Claude, ale Copilot tam vlastně vůbec není. A Grok, myslím, že byl, teďka nevím, jestli byl druhý nebo že byl třetí, což mě docela překvapilo. Je to vlastně jako zajímavý, zase se to vyvíjí v čase, zároveň já jsem teď viděl nějaký statistiky, který říkají, že, já nevím, 81% lidí používá ChatGPT. Pak jsem taky viděl nějaký další statistiky, který ale jako vlastně nebudu říkat, protože ta metodika dostala strašnou jako bídu, která zase říkala, že prostě no, ani vlastně, a možná to je jedno, nechci tě vlastně do toho zacházet, ale jde o to, že vlastně je tam taková ta na špici, jsou přesně tady ty Grogové, Perplexity, Claudeové
A spíš mi to vlastně přijde, a taky si myslím, že o tom bavíme, ty věci se začínají hrozně jako specifikovat. Přesně chci technické věci, chci programovat, tak je to Claude, chci univerzální nějakou věc, tak je to ChatGPT, chci firemní, tak je to Copilot, chci dělat terapeutický výcvik, nevím nějaký, tak na to je to Grok. Jo, kdy pokud jdeš po fine tuningu, tak je dobrý tady to řešit. Pokud máš standardního člověka, který je v korporaci, tak firma mu říká, hele, používej Copilota, všechno ostatně je nebezpečný, a pak je to samozřejmě úplně jiná písnička. A když se bavíme ještě o těch statistikách a bavíme se, jaký nástroj je používaný, tak tady zaujalo v poznámkách, že používáme to víc pracovně nebo osobně? Osobně, vodost. Je to vlastně zase máme nějakou statistiku, kterou jsme našli se Zuzi, a většina vlastně těch caseů je nepracovních. A na ChatGPT teda většinou. A potom tady ještě bezpečnostní riziko, že pokud to používáme v té osobní rovině, tak aby to někdy v budoucnosti nebylo použito proti nám, a možná na to navážu, že vlastně vstoupil AI Act v srpnu do platnosti a za rok příštího roku v srpnu bude vlastně platit plně, a řeší se tam strašně bezpečnost, že ty data musí být monitorovány, musí být vymahatelná a podobně, takže aby v budoucnu potom ty data, které používáte pro osobní využití s umělou inteligencí, nebyly použity proti vám. Jo. Což je i dobře, i nedobře samozřejmě. No jasně, tam ale těch novinek je prostě strašně moc, já tím nechci tady strašně dlouho, řekněme, všechny jako zabíjet, ale jako vlastně ty věci kolem té bezpečnosti teďkon hrozně frčej, je toho jako hodně. Já když bych dal takový jako rychlej pelmel, co mě vlastně zaujalo, tak za prvý teda Meta AI, což je zase umělá inteligence od Mety, to znamená od té firmy, co má Facebook, Instač a WhatsApp. Tak ta třeba teď měla problém v tom, že vlastně že tam byly nějaký boti, nějaký jako flirtující boti, který se chovali nebo vypadali jako Taylor Swift. Akorát, že blbý je, že Taylor Swift o tom nevěděla, tak jí to trošku naštvalo. To, co vlastně teď Zuzi zmiňovala, tak jsem teď viděl nějaký případ takovej ten, že když se, budu s někým soudit, a budu si s ChatGPT řešit, kam si ulejt nějaký peníze, aby se k tomu nikdo nedostal, tak teď to hodně zkracuju, ale kriminálka vlastně si může vyžádat tady ty záznamy, což teda mimochodem se normálně děje prostě se sociálníma sítěma. A vlastně kriminálka může dojít do OpenAI, není to takhle jednoduchý samozřejmě, a říct si, hele, dej mi tady historii konverzací toho týpka, a pokud tam opravdu bude nějaký protiprávní jednání, tak to pro mě může být vlastně jako ne polehčující, ta druhá, přitěžující vlastně nějaká věc. Jo, což zase jako znamená, hele, jako bacha, co tam dáváte, na co to jako používáte, protože prostě tady ty věci se můžou dít a všechny ty věci jsou monitorované. Jo, když bych vzal ještě jednu věc a už tě zase nechám chvíli mluvit, teď neustále s někým řeším, jestli nás to teda nahradí nebo ne. Teď mě baví vlastně jeden případ, kdy jedna banka, ne v Čechách, prostě jedna tady v Evropě, tak propustila vlastně celý jako customer care, to znamená ty lidi, co zvedají telefon, a dala tam vlastně nějaký AI boty, a po nějaký relativně krátké době si začali klienti stěžovat, že s žádnýma botama mluvit nechtějí, a ta banka zase musela ty lidi nabrat zpátky. Jo, je to přesně jako kdo půjde z kola ven, jestli kreativci nebo lidi, co dělají rutinu, ale těžko říct. No, jsme se potom bavili o tom human touch. Jo, za mě furt jako, nebo zase, já jsem se o tom s někým bavil, s někým znamená lidi, kterým bylo 20 až 25, takže na to mají jako jiný pohled, ale vlastně já, když někam jako volám, tak já nechci jako mluvit s dalším debilním robotem, který se neustále omlouvá a opakuje něco. Já vlastně chci mluvit s tím člověkem a akceptuju to, že ten člověk může být, protivnej, zpomalený, nevím, cokoliv prostě, má svoje chyby. Já je mám taky. No, mi napadá takový proces flow, jako že bude ten člověk jako má dobrou náladu, dobře, tak ty člověka nemá dobrou náladu, tak si chatbota, Jo, to taky, no, jako, možná, že když budu volat v 8 ráno někam, tak radši budu mluvit s tím chatbotem, než s člověkem, který taky nerad stává, no. Tak jo, za mě to jsou novinky asi všechno, necháme si zase ty ostatní na příště, jak to vidíš? Asi jo.
A pojďme na to hlavní téma. Tak hlavní tématem dneska je generování videí v oblasti umělé inteligence a možná bychom mohli krok zpátky. Vlastně, co je přelomový v rámci té generativní umělé inteligence a tvorby videa? Proč bychom se o tom dneska měli zajímat? Trošku filozoficky, ale... Hodně, to tam hodně poslala. Já koukám jako do poznámek a nejsi si úplně jistý. Ne, dělám si sradu. Tuším. Hele, přelomový je to proto mimochodem možná, a teď teda nevím, teď možná začínám fakt vařit z vody, protože budou volby. Zuzka kejve, že ne, takže... Budou. Je to ono? Budou, já vím, že budou, ale já nevím, jestli to ten jako přelom. Druhá věc je, že přišla přesně ta nanobanána a nějaký další jako modely a obecně bych řekl, že se to vyvíjí tak strašně rychle, že dneska už jako člověk není schopný rozpoznat, co je a co není technicky. Ano, můžeme se tady bavit o tom, že když za člověkem se divně kejve strom, tak je to možná falešný, ale ne za každým jako člověkem na falešném videu je strom. Jo, já bych možná šla ještě trošku hloub, že před rokem to vypadalo jako sci-fi, tohle to vůbec nebylo možné, že jsme se bavili několikrát o té Soře a Sora byla oznámena, že bude, ale čekali jsme na ní skoro jako na Godota. A stále nepřicházela a dneska je to běžná praxe. Když se malovaly komiksy, tak člověk musel jako namalovat 1000 postaviček, různě je překládat a trvalo to dny, týdny, měsíce. A dneska vlastně na základě promptu nebo vložíte obrázek a můžete rozpohybovat vy tvoje Mona Lisa. Pokud ještě jste neviděli, určitě se podívejte na kanál Lukáše Bardy a jak Mona Lisa umí promluvit. A můžete rozpodobovat obrázek, můžete na základě promptu vlastně vytvořit video, filmoví producenti to určitě už používají, nebo to už není jako otázka budoucnosti, to je otázka, co už se děje. Nicméně možná si můžeme učit, bavili jsme se o té Soře, jaké jsou další nástroje, které vlastně umí takhle generovat videa. Ty znáš HeyGen asi? Jo, já používám primárně HeyGen, je to vlastně heygen.com, kde můžeš udělat i vlastně avatary, různý sami sebe, nebo prostě cokoliv jinýho. Pak já třeba nejradši mám, vlastně o tom vždycky mluvím, mám rád vlastně freepik.com, což je takový ten agregátor, že tam přijdeš a můžeš vlastně generovat úplně všechno, jakože obrázky, videa, infografiku, ikony, cokoliv. A za mě je ta výhoda v tom, že pokud nejsi fangemaker, který vyhledává nejlepší nějaký model, tak vlastně se to generuje jako automaticky si to najde nějaký model, který jí přijde, nebo jemu přijde dobrý. To, co mi přijde dobrý, tak je tam i vlastně Google VO3, což je teď zrovna asi ta největší topka, ta největší jako věc. A Google tam má potom ještě to Genie 3, že jsem pochopila ještě, že to je taky jako v rámci toho 3D a v rámci možná nějakého toho hráčského prostředí, že pokud si postavit nějakou hru, tak na to použiju Genie 3. Perplexity teďka umí tvořit videa, což je nějaká novinka možná posledního měsíce. Já myslím, že proč bychom se o tom, nebo proč vlastně jsme se o tom chtěli bavit, tak já už se začínám být taky ten bezpečák v rámci těch rizik, co jsou vlastně za rizika, když se tvoří ty videa. Ty jsi zmínil teďka tu kampaň, tak asi dřív, když jsme viděli nějaké falešné video, tak to šlo strašně hezky rozpoznat. Možná znáte Wilbura Smitha a jeho špagety, že vlastně to člověk na první dobrou poznal, že to video je fejkový a dneska už to tak není. Dneska už je to hodně těžký, jestli to poznat nebo nepoznat, tak možná, jak to rozpoznáme, na co si máme dát pozor? Ale ještě, než to rozpoznáme, já se zeptám, když začali být generovaný videa. Pamatuješ si, jak byli všichni šestiprstáci? Ano, taky no. To jsem dokonce i zažil, že se prodávala jako rukavice na ruku, která měla 6 prstů. A když si udělala nějaký trestný čin, tak si vlastně šla s tou rukavicí. A pak si vlastně oponovala, že to bylo fake news, to video, nebo prostě falešný, že to byl deepfake a že ty jsi to nebyla. To už samozřejmě tady ta jako doba je pryč. Nedávej návod tím to je pravda, to jsem v heteru. takže vlastně tady ty doby už jsou dávno pryč. Dneska technicky, jak to poznat, velmi složitý. I u textu, i u všeho, jakože když teď já nejsem na to jako úplně připravený, jo, takže začínám zase tak jako trošku tady
vařit z vody, ale jakože nemám to přesně jako naštudovaný, abych byl jako úplně přesnej, ale třeba když se o tom jako bavím s lidma, kteří jsou třeba blíž někam ke kriminálce, to znamená lidi, kteří opravdu jako musí rozpoznat, jestli to je nebo není falešný, tak tam se vlastně používají nějaká jako kadence obrázků, vlastně takový jako metadata těch videí, že vlastně to projedeš a vidíš, že tam jako, teď já plácnu, jo, prostě, že rychlost snímku je jiná než standardně, nebo něco takového. Je to vlastně třeba kadence slov, když máš text, vlastně jsou to takový ty jako data o těch věcech. Já si to dokážu asi představit, to jsou takový ty videa, kdy vás zaujme nějaký článek, je to nějaký clickbait, na který kliknete, je to nějaký někdo se s někým rozešel, nebo takový to, co na to nechcete kliknout, ale je to silnější než vy a prostě kliknete, ale potom ten článek nebo to video vlastně mluví úplně o něčem jiném a je tam prostě, vy čekáte, že se ten příběh někam bude vyvíjet a on se vlastně nevyvíjí a je tam nějaký střih a je to úplně něco jiného. Takže asi to je něco, co si myslel. Ale je to vlastně, ty jsi to hezky parafrázovala, jako technicky poznat, jestli to video je anebo není falešný, je už dneska v podstatě nemožný, když to přeženu. Když ale vlastně vezmu, jak to poznat, tak přesně možná občas je to jedno, jestli to poznáš nebo ne, protože když to video je, nevím, viděl jsem reklamu na croissant, který se rozlomí a vytejká z něj čokoláda, což je jako, může to být dobrý, jestli to je nebo není falešný, je možná asi úplně jedno, jako prostě je to nějaký marketing, ale přesně pak je to o tom, že když, nebo nějaká reklama, jsem dělal nějakou reklamu na Old Spice, prostě, která byla vlastně jako celá falešná, ale vlastně nikomu to jako neubližuje, kromě toho, že se ti někdo snaží jako vnučit sprcháč. Ale přesně pak je to, co říká, že když někam přijdeš a to video je vlastně úplně o něčem jiným, tak je to nějaká manipulace, je to, ty si říká nějaký clickbait, případně je to o tom, že když to video si pustíš a máš toho takový ty nepříjemný pocity, ať už to bude strach, nebo jakoukoliv jiná silná emoce, strach, vztek, prostě urgence, tak vlastně jako za mě dneska to poznáš jenom podle tohohle, že prostě to video si pustíš a prostě něco se v tobě děje jako divnýho, nelíbí se ti to. Jako pak bych zbystřil, jakože, no, záleží, proč to jako používáš to video. A pak já si zase dobrý ověřovat. Takže u toho croissantu můžu si koupit croissant a koukat, jestli ta čokoláda z něho poteče nebo ne. Nicméně asi ta lepší varianta je, když se snažím se to video najít někde jinde, nebo to může být u obrázků, u textu, je to stejný, dneska se bavíme o videích, ale jestli to video najdu i někde jinde, nemyslím to stejný video, ale koukat se třeba na ten zdroj je důvěryhodný. A je to i vlastně nějaký jako kritický myšlení. Když si vezmeš, teď se bavíme čistě o videích, jestli jako jsou dokonalý nebo nejsou, nebo jak to jako poznat, ale vlastně úplně ten stejný princip je i u obrázků, že jo, to vždycky jako bylo ve smyslu, když vezmeš třeba reklamu na mekáč, přijdeš tam, ten Big Mac prostě vypadá úplně nejlíp a když ho dostaneš v té krabici, tak vypadá trošičku jinak. A můžeme se bavit o tom, jestli ten obrázek je fejkovej nebo není, on je upravený někde ve Photoshopu asi a s těma videami je to jako podobný. Víš, jakože prostě jako technicky to poznat je velmi složitý, pak jde o to, proč ti to někdo ukazuje, no. Spíš primárně asi. Tak co ještě k těm videím? Ale možná ještě, jaký jsou možnosti toho generování. Když bys to generovala, tak jaký máš... Hele, chci přijít, nebo chci si udělat nějaký obrázek, tak napadá tě, co bys mi doporučila, nebo co bys mi poradila, jak to udělat? Tak můžu jít do Sory. Sora je u ChatGPT, je to i v té placený, i v té neplacené verzi, potom samozřejmě kolik toho asi nevygenerujete 5 videí, ale třeba jenom jedno v té neplacené verzi. A můžete začít tak, že vlastně najdete si tam vlevo je nějaká lišta, která se jmenuje Sora a dáte si jako vygeneruj mi video a můžete tam dát buď to tu textovou formu, anebo tam třeba můžu vložit obrázek. Můžu tam třeba vložit tvoji fotku a říct jako, hele, udělej mi video, jak se Lukáš připravuje na náš podcast. Ale asi bych měla mít tvůj souhlas. Nejspíš. To za prvý. Pokud manipuluju s něčí identitou, nebo další jsme zmínili třeba ten FreePic, to taky umí, případně Perplexity. Jo, já vlastně děkuju moc, že jsi mi tady to poradila, protože tam jsem mířil, protože vlastně nejčastěji ty nástroje vlastně jsou velmi podobný. Jo, že prostě tam přesně přijdeš, jestli přijdeš do Story nebo do FreePicu nebo prostě kamkoliv jinam, tak vždycky je to o tom, že buď tam mám ten prompt, to znamená chci 2, nevím co, laně, jak si hrajou v lese, anebo
pokud mám nějakou přesnou představu toho, jak ta laň má vypadat, tak tam můžu dát ten obrázek. Jo, ty jsi to vlastně zmínila, nevím, jestli to víš, já vlastně, co mám na webu nějakou profilovku, vlastně veřejně jako přístupnou, tak já jsem ji přesně dal do toho freepiku a řekl jsem, hele, rozhejbej mi toho týpka a vlastně mám video, jak se tam někde prostě směju a ze strany na stranu se kejvám. Pak je to samozřejmě o tom, ještě je dobrý zmínit to, že když platím, tak mám jako víc možností a delší videa, když za to neplatím, jak si říkala, když otevřu Sodu zadarmo, tak mi to sice udělá video, ale to video bude mít třeba 3 vteřiny. Jakože není to o tom, že dělám animovaný film pro děti na 20 minut. No, je to jako hodně se to pokročilo a pro mě to je, když jsem to viděla poprvé, když to vlastně ta Sora byla marketingem promována, tak se na to jako hrozně těšila, je to zajímavý. Ale samozřejmě to spaluje spoustu dat, spoustu tokenů. Jo. Přijde mi ještě vlastně docela dobrý lidi, a my jsme to řešili v nějakém předchozím díle tady toho podcastu, vlastně, kde to bere ty data, tak vlastně třeba když vezmu ten Google VO3, tak to je od Google, překvapivě. Google vlastní jeden videoportál, kterýmu se říká YouTube. A vlastně třeba vím, že to VO je natrénovaný vlastně na YouTube. Že se to tam jako pouští ty videa, kouká, jak to tam vypadá a vlastně pak z toho se to vlastně učí. Jo, že zase je to o tom, že tomu dáš nějaký data, nějaký prostě ukázkový videa a on z toho prostě rozpoznává, jak vypadá laň, která skotačí v lese. Pokud ti jde o to, že chceš reklamu na Lambo, tak prostě máš fotku Lamba a tu tam dáš tam, nevím, hezkýho člověka, který do něj nastupuje. Dáš tam tady ty 2 fotky, hele, vem toho hezkýho člověka, vem to krásný auto a v promptu dáš, ten člověk nastupuje, vypadá spokojeně a těší se, že pojede do práce. A udělá ti toto video. Když to shrnu, tak když zaplatíš, tak to video bude delší a hezčí. Když neplatíš, tak to video bude kratší a nebude tak dokonalý. Takže pokud jste ještě nezačali s tvorbou videí a jste pořád u toho textového módu, tak určitě zkuste. Je to strašně snadný. Je to hustý, no. Posunete se zase o míli daleko, samozřejmě, pokud to potřebujete. Pokud to nepotřebujete, tak si pusťte jinou epizodu našeho podcastu. Jo. Takže takový možná, shrnutí na závěr. Jo, ohledně těch videí, takže jsme si říkali, že to vlastně je to pokroková technologie, AI umí tedy tvořit i videa, je to velmi snadný, můžete na základě promptu textového nebo i hlasového, to jsme vlastně ještě nezmínili, nebo můžete vložit přímo fotografii, aby věděl ten chatbot, co vlastně přesně potřebujete. Než uvěříte nějakým videím, tak se vždycky pozastavte. Když si řeknete, je to příliš pěkné nebo příliš hrozné, aby to byla pravda, tak možná buďte na pozoru a zkuste si to ověřit někde jinde. V novinkách jsme dneska probrali novinky u ChatGPT, konkrétně Chat Pulse. Zmínili jsme agenty, zmínili jsme funkci Study, kterou doporučujeme, ChatGPT 6. Bavili jsme se o Copilotu a jeho integraci s Googlem a s Claudem. Zmínili jsme funkci Copilot v Excelu. Bavili jsme se taky o novém přístupu k obrázkům, že teďka do toho infografika šlape, co se týče vlastně té 3D rozhraní. Nebo že třeba Copilota můžeme mít u televize Samsung. A já myslím, že nám zbývá poslední, než se rozloučíme, a to je... Tada! A to je, já to teď trošku Zuzce rozbiju, ale ne, já bych chtěl ještě to jako připomenout jeden praktický tip k těm videím. Prostě, hele, když vidím nějaký šokující video, tak prostě zbystřím, ověřuji si zdroj. Je to prostě všechno. Zároveň ty videa můžou být příležitost i hrozba, je to obojí, záleží, jak to prostě člověk používá jako cokoliv jiného. A teď tada vracím míček zpátky, pozvánka k dalšímu dílu, je to tak? Je to tak a bude to už 9. epizoda. OK. A budeme se bavit o ChatGPT, zdá se, že vás zaujal Copilot, když jsme ho rozpitvávali, jak ho používáme, tak zkusíme příště se podívat do ChatGPT, co funguje, co nefunguje a co tam všechno je. Jo, přesně. Já jsem tady hlasoval pro Copilota, já jsem se chtěl rozpitvávat Copilota, ale Zuzka mě přehlasovala svým druhým hlasem a kouknem na ChatGPT, protože tam vlastně přibyly nějaký novinky, jsou tam nějaký projekty, jsou tam nějaký úlohy nebo nějaký tásky, tak na to kouknem, protože furt je to jako vlastně ten nástroj číslo 1, který spoustu lidí používá, mohl by být zajímavý takovýhle návod.
A do té doby se mějte moc hezky a příště zase ahoj. Přesně tak, mějte se krásně.